Maxi, poprosím tě o zhodnocení dnešního zápasu se Zlínem. No, je to derby, těžko se to hodnotí. Skrz to, že jsme dostali 3 branky ještě u nás doma. Je to hořká porážka, myslím si, že Zlín víc chtěl, byl bojovnější. Z naší strany to nebylo taky špatné, ale bohužel jsme si nevytvořili tutové šance. A Zlín, jsme tam tyč? Se mu to podařilo, ano. Tady by mu se podařilo trefit tyč, škoda, že to nezakroutil víc do brány, ale není to jedna šance, měli jsme si jich vytvořit víc a mohli jsme to rozhodnout jinak. Máme 2 zápasy venku, co očekáváš? Budou to 2 náročné zápasy, jedeme do Pardubic a do Budějovic, dlouhá cesta. Věřím, že se tam popereme nějaké body. Díky za tvůj čas a ať se ti daří, ahoj. Děkuju. Petře, tvé hodnocení dnešní porážky se Zlínem? Dnešní porážka se Zlínem je pro nás jako nepříjemná, krutá. Z celé kategorie dorostu máme pouze 1 bod a 3 porážky. Těžko kde hledat příčiny. Bohužel momentálně zrovna u nás kategorii 17 to je o tom, že nejsme konkurenceschopní. Jsme, jednoduše to přiznám, jsme prostě momentálně špatní. A vím, že to z různých důvodů, ale prostě momentálně jsme špatní a nejsme konkurenceschopní. Hodně kritický. 2 zápasy venku teďka. Co očekáváš? Těžký pro nás v této situaci, v jaké jsme. Kdy jako těžko vůbec skládáme základní 11 na to hřiště. Obrovský těžký každý výjezd. Jedeme do Pardubic, dlouhá cesta. Pak jedeme v sobotu do Budějovic, ještě delší cesta. V tom, co máme, kde vlastně nemáme ani základní 11, z 0 sedmiček nemůžeme poskládat. Pojedeme se samozřejmě porvat o nějaký bod, ale obrovský těžký pro nás teď. Tak budeme držet palce, díky za tvůj čas a hodně zdaru. Děkuju, měj se.